Navolíme obvody, prázdné schéma. Nyní klikneme pravým tlačítkem, zvolíme rezistor a namalujeme si dva rezistory. První, druhý. Pravým tlačítkem zvolíme aktivní prvky, operační zesilovač s mínusem nahoře. A nakreslíme si ho. Nyní zvolíme pravým tlačítkem zem a přidáme si zem na začátek. Tak a k operačnímu zesilovači. Nyní zvolíme střídavý zdroj se dvěmi póly a dáme ji na vstup. Teď navolíme pravým tlačítkem myši vodič, posuneme si operační zesilovač, aby nám to pasovalo a začneme kreslit vodiče. Jeden, druhý, do zpětné vazby na zem. Na výstup a vstup, abychom ho měli po ruce. Můžeme začít volit hodnoty součástek. 5 V pasuje, frekvenci změníme na 100 Hz podle zadání. První odpor je 10 kΩ, napíšeme 10 K. Druhý odpor teď pro ukázku zvolím 20 kΩ, napíšeme 20 K. Tak, začneme přidávat osciloskopy. Vstupní osciloskop, pravým tlačítkem výstupní osciloskop, dáme si osciloskopy nad sebe, můžeme jim přidat nějaké parametry, opět pravým tlačítkem hledám parametry a pojmenujeme ho u 1 jako vstupní napětí. Obdobně druhý osciloskop pojmenujeme U2. Nyní si zmenšíme citlivost prvního osciloskopu, aby to bylo v měřítku. Zkontroluji, že operační zesevač má napájení 2x15 V a zkusíme měnit odpor R2. Dáme tam hodnotu 10 kΩ. A vidíme, že to zesiluje méně. Změníme hodnotu zpět na 20 kΩ. Vidíme, že zesílení stouplo. No a dáme tam třetí hodnotu, 50 kΩ. A vidíme, že to ještě vzrostlo a něco se přihodilo. No a můžeme to zastavit a máme hotovo.